Ahojky, tady je vaše Fialka a já vás vítám u dnešního videa a dneska se podíváme na dva případy, přičemž jeden bude delší a druhý bude jenom takový krátký. Jsou to případy, kdy přišly o život dvě ženy a tyto dvě dámy spojuje jedna věc a to je konkrétně Playboy. Jedna tady byla přímo plnohodnotným Playboy zajíčkem, ta druhá zas až tak úplně ne, ale i tak se v tomto časopise její fotky objevily. Takže se pohodlně usaďte a pojďte si to poslechnout celé. Dorothy Stratton se narodila v Grace Maternity Hospital ve Vancouveru v Britské Kolumbii v Kanadě. 28. února 1960 Simonsovi a Nellie Hook Strattonovým. Ti pocházeli původně z Nizozemska. Ona se tady celým jménem jmenovala Dorothy Ruth Hook Stratton, ale později si to právě zkrátila pouze na Dorothy Stratton a to bylo jméno, které používala. V roce 1961 do rodiny přišel ještě bratr John Arthur a v roce 1968 se jí narodila ještě mladší sestra Louise. Střední školu navštěvovala potom v 70. letech. Ke konci už potom současně pracovala na částečný úvazek v místní Dairy Queen, kde potkala 26-letého promotéra klubu z oblasti Vancouveru a zároveň taky tak trochu pasáka Paula Snydera. S ním začala chodit. Paul ji později nechal nafotit nahou a ty fotky právě potom zaslal do pánského časopisu Playboy. To bylo v létě 1978. V té době jí ještě nebylo 19 let, což byl tehdy právní věk plnoletosti v Britské Kolumbii. Takže musela přemluvit svou matku, aby podepsala formulář, aby teda ty fotky mohly být nějakým způsobem zpracovány a vydány. V srpnu 1978 se Dorothy přestěhovala do Los Angeles do Kalifornie. Tam byla nakonec vybrána jako finalistka 25. výročí Great Playmate Hunt, a Paul se k ní připojil v říjnu a v červnu následujícího roku se vzali. Dorothy se tedy stala Miss Playboye v srpnu 1979 a začala tedy pracovat jako Playboy zajíček v Playboy Clubu v Century City v Los Angeles. Hugh Hefner do ní vkládal velké naděje, že by mohla mít i velmi velký úspěch třeba jako herečka. Nakonec tedy vystupovala v epizodách televizního seriálu Buck Rogers and Fantasy Island v roce 1979. Ten rok taky měla pár malých rolí v některých filmech. Hlavní roli potom dostala ještě ve filmu Autumn Born. Zaměstnanci Playboye ale Hefnerovi navrhovali, že by možná bylo dobrý, aby Dorota přerušila vztah s Paulem Snyderem. Hefner se v té době o její bezpečnost nebo blaho zas tak moc nestaral. Rosin Caton a další přátelé Dorothy varovali před chováním jejího partnera. 22. března 1980 odletěla Dorothy do New Yorku, aby začala pracovat na svém posledním filmovém projektu They All Lauded, což měla být romantická komedie. Toto měl být její pátý film. Jednalo se o poměrně zajímavou roli ve velkorozpočtovém filmu, kde hrála nešťastně provdanou lásku Johna Reitera, jedné z filmových hvězd. Režisér nakonec uvedl, že ten příběh tak trochu přizpůsobil tomu, co se dozvěděl o soukromí Dorothy a jejím manželství s Paulem Snyderem. Mezi Dorothy a režisérem Peterem Bogdanovičem během natáčení vznikl vztah. Prostě spolu měli aférku. Dorothy tedy strávila první 2,5 měsíce roku 1980 natáčení. Vzhledem k tomu, že většina její práce byla blízko domova, Paul převzal roli šoféra své ženy, stejně jako jejího manažéra a trenéra herectví. Nicméně jeho téměř neustála přítomnost, stejně jako jeho věčná kritika a každodenní hádky, způsobily Dorothy tolik stresu, že si její spolupracovníci z Playboye a i z produkcí filmu všimli velkého napětí v jejich vztahu. Když se blížilo jaro, Paul trval na doprovodu své manželky právě do toho New Yorku, když tam měla jít natáčet ten film, ale ona si uvědomovala, jaké problémy by během natáčení toho filmu způsoboval a navíc chtěla tak trochu pokračovat ve vztahu s Peterem.
Nakonec se jí podařilo přesvědčit, aby zůstal v Los Angeles poté, co mu vysvětlila, že se režisér rozhodl uzavřít scénu nového filmu všem kromě herců a bezprostředního štábu, že by ho tam prostě stejně nepustili. V dubnu se Dorothy vrátila do Kalifornie, aby se připravila na nějaké další akce. Ve středu 30. dubna na obědě konaném v areálu Playboy Mansion byl Paul představen shromážděnému tisku jako spoluhráč roku 1980. Ve svých úvodních poznámkách Hefner poznamenal, že Dorothy byla z Kanady a kromě titulu obdržela taky 200 000 dolarů v hotovosti a dary. V letném komentáři taky uznal účinek, který měla její okouzlující kombinace krásy, inteligence a citlivosti na mnohé, kdo jí zná, když řekl. A ona je něco opravdu zvláštního. Všechny dívky jsou samozřejmě své a zajímavé, ale Dorothy je opravdu zcela unikátní. Jakmile se Dorothy ujala řečnického pultu, tak poděkovala svému fotografovi, poděkovala manažérům Playboye a nakonec samozřejmě i Hefnerovi, o kterém prohlásila, že z ní dnes udělal pravděpodobně tu nejšťastnější dívku na světě. Později toho večera se objevila i jako host v pořadu NBC The Tonight Show s Johnnym Carsonem. Další den zahájila dvoutýdenní propagační turné v Kanadě. Protože neměla na první víkend naplánované žádné akce, odletěla z Rosemary do New Yorku, aby překvapila Petra. Vzhledem k tomu, že se ve svém manželství už přestávala cítit dobře, tak z New Yorku napsala Paulovi a poprosila ho, jestli by to nešlo tak, že by měla více volnosti. Jemu se to ale samozřejmě zrovna moc nelíbilo. Turné Dorothy bylo vymyšleno tak, aby skončilo v jejím rodném městě Vancouveru a aby si taky mohla na pár dní odpočinout s rodinou, než se vrátí do New Yorku. Paul se však na poslední chvíli ve Vancouveru objevil a přinutil ji, aby strávila část své krátké dovolené osobními vystoupeními v několika místních nočních klubech. Peter znal mnoho majitelů klubu a oni samozřejmě znali jeho, takže není divu, že se potom na veřejnost dostalo, že mezi nimi vznikl velmi prudký spor. V určitém okamžiku prý Dorothy řekla něco v tom smyslu, že se klidně vzdá své herecké kariéry a navrhla páru trvalý návrat do Kanady. Paul to však odmítl. Ve dnech a týdnech poté, co se Paul vrátil do Los Angeles, zjistil, že je pro něj stále těžší nějakým způsobem komunikovat s Dorothy. Koncem června, jen pár týdnů po jejich prvním výročí svatby, obdržel další dopis od Dorothy. V něm mu oznámila, že jsou nyní fyzicky, ale i finančně oddělení. Paul jí několikrát na dopisy odpověděl, vybral společný bankovní účet, měl krátký románek se svou bývalou přítelkyní a nyní byl i přesvědčený o tom, že Dorothy má poměr s Petrem, s tím režisérem. Takže si najal soukromého detektiva, aby tedy zhromáždil důkazy o nevěře jeho ženy. Jako cizí státní příslušník žijící v USA bez zelené karty, která by mu umožňovala mimo jiné mít zaměstnání a bez dalšího zdroje pravidelného příjmu, se Paul spoléhal na to, že Dorothy prostřednictvím svého obchodního manažera zaplatí měsíční účty za jejich dům v Kalifornii. I tak mu ale na nadstandardní služby, jako jsou třeba výdaje na soukromého detektiva, který pracoval na případu 3000 mil od domova, zbylo poměrně málo peněz. Proto přes léto 1980 začal rozprodávat ceny, které měla Dorothy z Playboye a samozřejmě prodával za nižší ceny, než jakou hodnotu ve skutečnosti měli. V polovině července potom bylo dokončeno hlavní natáčení toho filmu v New Yorku a tím pádem to bylo ukončeno. Ve středu 30. července se Dorothy a Peter vrátili do Los Angeles poté, co spolu strávili desetidenní dovolenou v Anglii. Oficiální sídlo Dorothy v Los Angeles bylo nyní na adrese nově pronajmutého bytu v Beverly Hills, ale ve skutečnosti se v tichosti přestěhovala do sídla Petra v Bel Air. V noci 31. července 1980 už Paul věděl, že jeho odcizená manželka je zpět v Los Angeles a že tedy žije s Petrem. Schovával se mezi stíny těsně před jejich domem a měl u sebe vypůjčenou zbraň a měl v úmyslu trefit každého, kdo se objeví u vstupu do domu.
Po několika hodinách začal být netrpělivý a nakonec se na to vykašlal a odešel. Vjel do kopců s výhledem na město a jak později přiznal kamarádovi, měl myšlenky na to, že by možná chtěl připravit o život sebe. Přibližně v poledne v pátek 8. srpna se Dorothy a Paul poprvé po téměř 3 měsících viděli Peterově domě v západním Los Angeles. Poté, co dřív přesvědčil Dorothy, aby pózovala pro Playboy a pak si ho vzala, tak byl Paul před schůzkou přesvědčený, že se mu svou ženu podaří přesvědčit, aby ho vzala zpět a zůstali spolu. Jenže jeho naděje na usmíření se rychle rozplynuly, když Dorothy přiznala, že se do Petra zamilovala a že s Paulem se chce tady rozvíst. Paul tedy sklíčeně souhlasil, že se s ní příští týden setká ještě jednou, aby teda projednali nějaká majetková vyrovnání, protože děti neměli. Později toho odpoledne, necelý týden předtím, než Dorothy přišla o život, musel Paul vrátit tu vypůjčenou zbraň jejímu majiteli. Během následujících 5 dnů byl ale posedlý získat další zbraň. 9. srpna, den po schůzce s Dorothy, šli Paul a soukromý detektiv, kterého si najal, do místního obchodu se zbraněmi. Poté, co mu bylo řečeno, že mu obchod nemůže prodat zbraň kvůli jeho kanadskému občanství, požádal Paul toho soukromého detektiva, aby tu zbraň koupil on pro něj, ale jakoby na sebe. To ten detektiv samozřejmě odmítl, protože to jako by musel být nenormální, kdyby tohle to neodmítl. Když se Paul následujícího dne se svým soukromým detektivem znovu setkal, snažil se ho opět přesvědčit, aby mu koupil zbraň prý pro ochranu domova, ale detektiv mu ten nápad naštěstí rozmluvil. Další den, 11. srpna, Peter vjel do údolí San Fernando, aby se podíval na nějakou zbraň, kterou našel v nějakém inzerátu v novinách. Jenže se nakonec ztratil, adresu toho majitele nenašel vůbec a nakonec to vzdal a odjel domů tedy s nepořízenou. 13. srpna 1980, což bylo vlastně druhé výročí prvního příjezdu Dorothy do Los Angeles, koupil Paul od soukromého prodejce, kterého našel v místním inzerátu použitou brokovnici ráže 12. Později toho večera v rozhovoru s přáteli popsali, jak si toho dne koupil zbraň, a svůj příběh ukončil záhadným prohlášením, že se chystá jít na lov. Potom tak nějak náhodně začal mluvit o tématu Playboy zajíčků, kteří přišli o život tak nějak nečekaně. Konkrétně třeba mluvil o Claudii Jennings, herečce a bývalém zajíčkovi, která předloni přišla o život při autonehodě. Potom učinil ještě několik takových jako morbidních poznámek, které souvisely s problémy v časopise Playboy způsobenými tím, že Claudia přišla o život, včetně komentáře o tom, jak by redaktoři ještě retušovali její nahé fotky z dalšího čísla a tak. Paul později dorazil na schůzku s Dorothy do pronajatého domu ve čtvrtek 14. srpna, někdy kolem poledne. Policie později mezi Dorotinými věcmi v domě našla $1100 v hotovosti, které zřejmě přinesla Paulovi jako zálohu. Nakonec obchodní manažerka Dorothy potom učinila takový osudný postřeh, když prostě bylo řečeno, že pokud by se třeba Dorothy chtěla vyhnout schůzky s Paulem, tak by to prostě nechala vyřídit svého právníka a vůbec by to sama neřešila, vůbec by se s ním nesetkávala. Dorothy jí prý ale řekla, že to bude jednodušší, když si s ním promluví sama, když mu všechno vysvětlí a tak. A nakonec uvedla, že by se s ním ráda rozešla spíš jako v dobrém a ráda by s ním zůstala na nějaké takové jako přátelské úrovni. Paulovi dva spolubydlící ráno odešli, takže tam byl Paul sám, když za ním přišla Dorothy. Jak se zdá, Dorothy strávila nějakou dobu v obývacím pokoji, kde byla později nalezená její otevřená kabelka, než šla s Paulem do jeho ložnice. 8 hodin toho dne se oba spolubydlící vrátili do domu. Viděli Dorotino auto zaparkované před domem a všimli si, že dveře Paulovy ložnice byly zavřené. Tak trochu předpokládali, že se pár usmířil a že tedy chtěl své soukromí. Takže je tam nešli kontrolovat, ale sledovali televizi v obývacím pokoji. Jenže později večer do domu zavolal právě Paulův soukromý detektiv
a vyjádřil jim jakési znepokojení, protože o Paulovi celý den neslyšel. Oni teda nakonec kolem 11. hodiny večerní vstoupili do jeho ložnice a objevili tam tedy dvě těla, Doroty a Paula. Každému byl osudný jeden výstřel do hlavy z Paulovy brokovnice. Obě těla byla svlečená. Podle policejní časové osy a z forenzních důkazů vyplývalo, že Paul střelil Doroty toho odpoledne asi něco do hodiny od toho, co přijela do domu, a poté vzal život i sobě asi hodinu potom, co tedy připravil o život Doroty. Něco málo po půlnoci 15. srpna zatelefonoval soukromý detektiv do Playboy Mansion a řekl Hefnerovi, že Doroty tedy už není naživu. Hefner pak zavolal Petrovi. Petr se tedy totálně zhroutil a skončil pod práškama. Matce Doroty bylo později toho rána řečeno o tom, že její dcera přišla o život v jejím domě v oblasti Vancouveru důstojníkem Královské kanadské jízdní policie. Tělo Doroty bylo zpopelněno, ostatky byly pohřbeny na hřbitově Westwood Village Memorial Park v Los Angeles. Epitaf na jejím hrobu obsahuje pasáž, který vybral z jednoho z románů Ernesta Hemingwaye. Zajímavé je taky to, že 3 roky potom, co přišla Doroty o život, jí hrála Marielle Hemingwayová, což byla vnučka Ernesta, ve Hvězdě 80, což byl právě životopisný film, který režíroval Bob Fosse. A ten film byl právě o Doroty, její manželovi, o Playboyi a tak nějak celkově, jak to bylo. Takže to byl ten první případ a já tu mám ještě jeden, ale ten teda už bude podstatně kratší, právě proto jsem ho taky připojila tady k tomuto případu, protože vydávat ho samostatně to by bylo tak na 5 minut. Každopádně jedná se taky o dívku, která svého času pracovala jako Playboy zajíček a jmenovala se, nebo byla tedy spíš známá pod jménem Star Stowe. Narodila se tedy jako Ellen Louise Stowe 19. března 1956 v Little Rocku v Arkansasu a vyrůstala v Arkansasu, v Louisianě a Nevadě. Její otec byl inženýr. Když byla teenager, přestěhovala se do Las Vegas a poté do Los Angeles, kde pracovala jako tanečnice v klubu pro dospělé, takže samozřejmě ten typ tanečnice, který si vyslíká oblečení. Star se rozhodla říkat si Star kvůli její lásce k obloze, a pod linii bikin si nechala vytetovat modrou hvězdu, protože star samozřejmě v angličtině znamená hvězda. Chodila s Jenem Simpsonem a to byl právě ten, kdo nakonec poslal její fotky do Playboy. Její fotka byla potom použita jako taková ta rozkládací fotka uprostřed ve vydání z února 1977. A ona tedy byla jako dívkou měsíce. A byla vlastně první dívka, která dostala spolupráci a která na sobě měla viditelné tetování. Jinak, jak už jsem zmínila, tak chodila s Jenem Simpsonem, což byl baskytarista a zakladatel skupiny Kiss. A kromě účasti na řadě reklamních záběrů pro skupinu se objevila taky na jednom z obrazových klipů skupiny. Později se provdala za Petra Melliga, se kterým měla syna Michaela, ale nakonec se rozvedli. Pak se přestěhovala do Fort Lauderdale v roce 1986, aby si našla práci jako exotická tanečnice. Když bylo Michaelovi 6, poslala ho bydlet ke své matce, ale stále s ním zůstávala v kontaktu prostřednictvím telefonátů a návštěv. Tancování nakonec tak úplně nevyšlo a ona tedy nakonec propadla tomu, že se stala intimní společnicí, že začala hodně pít a taky začala brát nějaké zakázané látky. V roce 1991 se přestěhovala k příteli a vzdala se tedy zakázaných látek a tedy toho, že dělala intimní společnici. U něho byla až do srpna 1996, kdy se po opilecké hádce rozešli. Star se potom vrátila ke svému dřívějšímu životu na ulici. Naposledy byla viděna při práci na ulici ve své staré čtvrti mezi 15. a 17. hodinou 16. března 1997. Její tělo bylo později nalezeno se známkami škrcení a částečně oblečené. Bylo to 3 dny před jejími 41. narozeninami.
Policie se domnívá, že byla unesena, připravena o život a poté vyhozena někdy po 17. hodině z auta. Policie tento případ ještě spojovala s případem Sandry K. Walters, což byla taky intimní společnice, která taky byla připravena o život ve Fort Lauderdale několik týdnů předtím 25. února. Později zase byla nalezena jistá Tammy Strang, která byla nalezena v listopadu 1997, taky tedy samozřejmě připravená o život. A policie tehdy věřila, že tam mohl fungovat nějaký sériový násilník. Tato teorie potom byla posílena, když několik dalších takovýchto pracovnic v této oblasti bylo nalezeno, uškrceno a vyhozeno podobným způsobem. I tak ale tyto případy zůstávají nadále nevyřešené. A to je všechno, dámy a pánové. Můžete mi do komentářů napsat, co si o tom myslíte. A taky mi napište do komentářů, jestli už jste někdy měli v rukou Playboye. Protože já jsem to snad někdy poprvé viděla před 2 rokama. A to ještě úplně náhodně, že to přinesl někdo od někoho do práce, nebo on to tam občas nosil. Takže si pak asi umíte představit, čím je vytapetovaná pánská šatna. Každopádně jako nikdy předtím jsem asi Playboye neviděla, protože z té mladší generace už to ty lidi tolik netahne a navíc já jsem ještě ke všemu ženská, takže jako já s tím, že jo. Takže to jako vůbec jsem to neřešila. Každopádně, pokud se vám video líbilo, budu ráda za like, komentář, odběr, sdílení a tak dál. Potom mám ještě další 2 kanály, Creepy Flower a Sleeping Flower. Na Creepy jsou creepypasty, na Sleeping věci o spánku. Trochu to tam jako tak nějak flákám, ale je to můj 3. kanál a pokud potřebuju někde ubrat, když nestíhám, tak samozřejmě ubrat tady na tomto kanále by byl nesmysl. No a jinak mě najdete ještě na Instagramu, na TikToku, taky mám bojíme Jogofy, kdybyste mě chtěli nějak podpořit. A tak. No a to už by bylo teda opravdu úplně všechno. Mějte se krásně, už tady máme říjen, takže vlastně za chvíli bude Halloween. To znamená, že bychom si tady mohli udělat nějaký halloweenský týden. Takže se mějte krásně a já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.